Tajga produkuje víc kyslíku než všechny deštné pralesy dohromady. A právě teď se děje něco, co by ji mohlo zničit během jedné generace. Představte si les. Ale ne takový, jaký znáte z Šumavy nebo z Českého Švýcarska. Představte si les, který je tak obrovský, že když byste do něj vstoupili na jednom konci a šli pořád rovně, tak byste po měsících chůze stále neviděli jeho konec. Les, který pokrývá 11 časových pásem. Les, přes který by se celá Evropa ztratila jako ostrov v oceánu. Les, o kterém většina lidí na této planetě nikdy neslyšela. Zdravím vás, tady je Martin Půlpán a sledujete Nedotčenou zemi. Dneska se vydáme na místo, které mění pravidla všeho, co si myslíte, že víte o přírodě. Vydáme se do tajgy, do největšího lesa na zemi. A řeknu vám rovnou, to, co jsem se při přípravě tohoto dílu dozvěděl, mě donutilo přehodnotit, jak vlastně vnímám svět kolem sebe. Protože tahle krajina není jen vzdálená divočina někde na severu. Tahle krajina přímo ovlivňuje počasí, které zrovna teď panuje za vaším oknem, vzduch, který dýcháte, a možná i budoucnost vašich dětí. Pojďme se do toho ponořit. Když se řekne slovo prales, většina z nás si okamžitě vybaví Amazonii. Tropické vedro, papoušky, liány splétající se nad říčními toky a někde v pozadí zvuk motorové pily. Amazonie je bez pochyby ikona. Každý školák o ní slyšel, média ji zmiňují prakticky každý týden a ekologické organizace ji právem používají jako symbol boje za záchranu přírody. Jenže tady je háček. Amazonie není největší les na planetě. Ani zdaleka. Ten titul patří tajze. Tajga, někdy se jí říká také boreální les, je pás jehličnatých lesů, který obepíná celou severní polokouli jako zelený prstenec. Táhne se od Skandinávie přes celé severní Rusko, pokračuje přes Sibiř, přeskakuje Beringovu úžinu a pokrývá obrovské části Kanady a Aljašky. Když se na ní podíváte ze satelitu, vypadá jako nekonečný zelený oceán, který nemá břehy. A ta čísla? Ta jsou ohromující. Tajga pokrývá přibližně 17% veškeré pevniny na Zemi. 17%. To znamená, že zhruba každý 6. čtvereční kilometr souše na této planetě je pokrytý tajgou. V absolutních číslech mluvíme o ploše asi 17 milionů čtverečních kilometrů. Pro srovnání, celá Evropa, včetně evropské části Ruska, má rozlohu asi 10 milionů čtverečních kilometrů. Tajga je tedy skoro dvakrát větší než celá Evropa. A to ještě není všechno. Tajga představuje zhruba 30% veškeré lesní plochy na světě. 30%. Každý třetí strom na planetě roste v tajze. Každá třetí šiška, každá třetí jehličnatá větev, každý třetí kmen, to všechno je tajga. Proč o ní tedy tak málo víme? Proč nedostává ani zlomek pozornosti, jakou dostává Amazonie? Odpověď je překvapivě prostá. Tajga je obrovská, řídce osídlená, obtížně přístupná a, popravdě řečeno, pro televizní kamery méně fotogenická než tropický deštní prales. Žádné barevné papoušky, žádné opice houpající se na liánách. Místo toho nekonečné řady smrků, borovic, jedlí a modřínů. Ticho přerušované jen praskáním mrazu a občasným zavoláním síce. Tajga nevypadá dramaticky, vypadá monotónně. Ale právě v té monotónnosti se skrývá síla, kterou si většina z nás nedokáže ani představit. Pojďme se na to podívat zblízka. Základní stavební kameny tajgy jsou jehličnany. Smrk, borovice, jedle a modřín. To jsou 4 pilíře, na kterých celý tento ekosystém stojí. Na jihu se k ním přidávají listnaté stromy jako bříza nebo osika, ale jádro tajgy tvoří jehličnany. A mají k tomu dobrý důvod. Jehličnany jsou mistry přežívání v extrémních podmínkách. Jejich úzké voskové jehličky minimalizují ztrátu vody a zároveň jim umožňují fotosyntézu i během krátkého severního léta, které trvá pouhé 2 až 3 měsíce. Kuželovitý tvar koruny způsobuje, že sníh z větví klouže dolů, místo aby se na nich hromadil a lámal je pod svou vahou. Některé druhy, jako sibirský modřín, zvládají teploty hluboko pod -50 stupňů Celsia. -50. To je teplota, při které ocel křehne a nafta tuhne. A přesto tam ty stromy stojí. Rok co rok, staletí co staletí. Půda pod těmito stromy je chudá na živiny. Opadané jehličky se rozkládají velmi pomalu, protože nízké teploty zpomalují činnost bakterií a hub. Výsledkem je tlustá vrstva nerozložené organické hmoty, mechů, rašeliny, jehličí, která pokrývá lesní dno jako měkký koberec.
A právě v této vrstvě, spolu s půdou pod ní, se ukrývá jedno z největších tajemství tajgy – uhlík. Obrovské, nepředstavitelné množství uhlíku. Ale o tom budeme mluvit později. Nejprve se podíváme na ty, kteří tento les obývají. Na tvory, kteří se naučili přežívat v podmínkách, jež by většinu z nás zabili během několika hodin. Vstupte do tajgy v lednu a první, co vás zasáhne, je ticho. Absolutní, neproniknutelné ticho, které nemá nic společného s tichem, jaké znáte z městského parku nebo z venkovského lesa. Tohle je ticho jiného řádu. Ticho, ve kterém slyšíte svůj vlastní tep. Praskání zmrzlé kůry stromů a občasné zapraskání větve, které zní jako výstřel z pušky. Vzduch je tak studený, že vám pálí v plicích. Každý výdech se okamžitě mění v oblak krystalků ledu, které se pomalu snášejí k zemi. A přesto je ten les plný života. Los, největší zástupce jelenovitých na světě, prochází tajgou s majestátní samozřejmostí. Dospělý samec může vážit přes 700 kg a jeho parohy dosahují rozpětí přes 1,5 metru. V létě se brodí v jezerech a pohlcuje vodní rostliny, v zimě okusuje kůru a větvičky stromů. Los je ikonou tajgy, mohutný, tichý, přizpůsobený. Ale los má nepřátele a ti jsou možná ještě fascinovanější než on sám. Rys. Elegantní, téměř přízračná kočkovitá šelma s charakteristickými štětičkami na uších a obrovskými tlapami, které fungují jako sněžnice. Rys se pohybuje po povrchu sněhu tam, kde by jiná zvířata propadla po břicho. Je to specialista na lov zajíce měnivého. Jehož populace v tajze pravidelně kolísá v přibližně 10letých cyklech. Když je zajíců hodně, rysů přibývá. Když zajíci zmizí, rysí populace se zhroutí. Je to jeden z nejdokonaleji zdokumentovaných příkladů predátorsko-kořistnické dynamiky v přírodě. A pak je tu rosomák. Rosomák je zvíře, které vypadá jako malý medvěd, ale ve skutečnosti patří do čeledi lasicovitých. Je jejím největším zástupcem na souši. Co mu chybí na velikosti, to více než vynahrazuje zuřivostí a odolností. Rosomák má čelisti tak silné, že dokáže rozlousknout zmrzlou kost. Dokáže urvat kořist zvířatům mnohonásobně větším, než je on sám. A jeho srst je tak dokonale přizpůsobená mrazu, že na ní prakticky nenastává námraza. Proto si ji původní obyvatelé Sibiře odedávna cenili jako lemování kapucí. Rosomák je samotář. Teritorium jednoho jedince může zahrnovat plochu přes 1000 čtverečních kilometrů, větší než celá Praha. V tom obrovském prostoru se pohybuje neúnavně, den za dnem, v mrazu, ve sněhu, ve tmě polární noci. Je to stroj na přežívání v podmínkách, které by většinu savců dávno zahubily. A pak jsou tu vlci. O vlcích toho bylo napsáno mnoho. Příliš mnoho romantizujícího, příliš mnoho démonizujícího. Ale v tajze je vlk něčím jiným než symbolem nebo mýtem. V tajze je vlk inženýrem ekosystému. Představte si smečku někde hluboko v sibirské tajze, třeba v Jakutsku, kde zimní teploty běžně klesají pod -40. Smečku vede alfa samice, zkušená, opatrná, přesně vědoucí, kudy vést svou skupinu přes zamrzlé řeky, kde najít losa oslabeného zimou, kdy zaútočit a kdy ustoupit. Tahle vlčice je živoucí pamětí krajiny. Zná každý kopec, každé údolí, každý vodní tok ve svém teritoriu. A tuhle znalost předává dál, mladým vlkům, kteří se od ní učí, kam jít, kdy jít, jak přežít. Pojďme si říct jeden konkrétní příběh. Ne příběh z učebnice, ale příběh z terénního výzkumu. Biologové, kteří sledovali vlčí smečky v centrální Sibiři, zaznamenali případ samice, které dali pracovní označení. Řekněme jí třeba šedá. Šedá vedla smečku 5 dospělých vlků a 3 máďat přes zimu, která byla výjimečně krutá i na sibirské poměry. Teploty klesaly pod -55 stupňů. Sněhová pokrývka dosahovala výšky, která stěžovala pohyb i losům, což paradoxně znamenalo, že kořist se stávala dostupnější, protože se nemohla rychle pohybovat. Ale také to znamenalo obrovský energetický výdaj pro samotné vlky. Šedá vedla smečku podél zamrzlé řeky. To je typická vlčí strategie, protože led poskytuje rovný, pevný povrch, na kterém se vlci pohybují efektivněji než v hlubokém sněhu. Jednoho rána vědci zaznamenali, že smečka narazila na místo, kde led nebyl bezpečný. Prameny teplé spodní vody ho zeslabily. Šedá zastavila. Ostatní vlci za ní čekali. Pak se otočila a vedla celou skupinu obloukem, několik kilometrů navíc, kolem nebezpečného místa. Znala tu řeku. Věděla,
kde je led slabý. A bez této znalosti by mláďata s největší pravděpodobností propadla a uhynula. Tenhle příběh není výjimečný. Je to každodenní realita tajgy. Místa, kde přežití závisí na zkušenosti, paměti a schopnosti číst krajinu tak, jak my čteme mapu na telefonu. Ale vlci v tajze neplní jen roli lovců. Jejich přítomnost formuje celý ekosystém. Tím, že loví slabé a nemocné jedince losů a sobů, udržují populace kopytníků zdravé. Tím, že kopytníci nesetrvávají příliš dlouho na jednom místě, protože se bojí vlků, nedochází k nadměrnému spásání vegetace. Stromy a keře se mohou obnovovat. Břehy řek zůstávají stabilní, protože je drží kořeny rostlin, které by jinak kopytníci ohlodali. Ptáci nacházejí hnízdní příležitosti v hustém porostu, který by bez vlků zmizel. Je to řetězec, kde každý článek závisí na všech ostatních. A na jeho vrcholu stojí šedá silueta vlka, jak stojí na zamrzlém hřbetě kopce a pozoruje krajinu, která je jeho domovem už tisíce let. Sobol, další obyvatel tajgy, je malá lasicovitá šelma s hedvábně měkkou srstí, kvůli které byl po staletí lovem téměř vyhuben. Obchod se sobolími kožešinami byl jedním z hlavních důvodů, proč se ruská expanze historicky šířila na východ. Za soboly, za jejich kožešinami, za bohatstvím, které z nich plynulo. Sobol byl pro Sibiř tím, čím bylo zlato pro americký západ. A stejně jako zlato, i sobol přitahoval dobrodruhy, obchodníky a zločince. Dnes jsou sobolí populace stabilnější, ale stále čelí tlaku. Ztráta biotopu kvůli těžbě dřeva, pytláctví a především požáry. Ale k požárům se dostaneme. V tajze žijí i ptáci a je jich překvapivě mnoho. Odhaduje se, že v boreálních lesích Severní Ameriky hnízdí každé léto až 3 miliardy ptáků. 3 miliardy. Na podzim se vydávají na jih, do Spojených států, do Mexika, do Střední Ameriky. Tajga je pro ně porodnicí, letním táborem a zásobárnou potravy. Bez tajgy by se mnoho druhů ptáků, které lidé v jižnějších šířkách považují za svoje, ocitlo na pokraji vyhynutí. Křivky, tetřevy, sovy. Každý z nich má svou roli, svou niku, svůj způsob, jak zapadá do mozaiky tohoto ohromného ekosystému. A všichni jsou závislí na jedné věci, na tom, aby tajga zůstala tajgou. Teď přichází část, která mě osobně při přípravě tohoto dílu zasáhla nejvíce. Protože teprve když pochopíte, co tajga dělá pro planetu jako celek, uvědomíte si, proč by nás, tady v Česku, uprostřed Evropy, mělo zajímat, co se děje v lese vzdáleném tisíce kilometrů. Tajga je tichý motor planety. Pracuje nepřetržitě, bez přestávek, bez údržby, bez uznání. A dělá věci, bez kterých by svět, jak ho známe, jednoduše nemohl existovat. Za prvé, uhlík. Toto je pravděpodobně nejdůležitější funkce tajgy a zároveň ta nejméně známá. Tajga zadržuje obrovské množství uhlíku. Nejen ve stromech, samotné stromy jsou vlastně jen menší část příběhu. Většina uhlíku je uložena v půdě, v rašeliništích a v permafrostu pod zemským povrchem. Kolik uhlíku? Odhady se liší, ale nejspolehlivější vědecké studie uvádějí, že boreální lesy obsahují přibližně 703 gigatun uhlíku. Pro představu, 1 gigatuna je miliarda tun. 703 miliard tun uhlíku. To je téměř 2krát více uhlíku na hektar, než kolik obsahují tropické pralesy. Jen samotná kanadská tajga, tedy pouze severoamerická část tohoto obrovského lesa, uchovává odhadem 208 miliard tun uhlíku ve svých stromech, půdách a rašeliništích. To odpovídá 26 letům globálních emisí z fosilních paliv. Zastavme se u toho čísla. 26 let veškerých světových emisí oxidu uhličitého. V jednom lese. V lese, o kterém většina lidí na světě neslyšela. Co to znamená v praxi? Znamená to, že pokud by se tajga zhroutila, pokud by vyhořela, vytěžila se, nebo pokud by její permafrost roztál, tak by se do atmosféry uvolnilo takové množství skleníkových plynů, že by to mohlo zásadně a nevratně změnit klima celé planety. Ne o zlomky stupně, o celé stupně. A to ve velmi krátké době. Za druhé, kyslík. Tajga produkuje obrovské množství kyslíku. Jen ruská tajga, ta sibiřská část, ročně vyprodukuje odhadem 1,3 miliardy tun kyslíku. To je kyslík, který dýcháme. Ne metaforicky, ale doslova. Vzdušné proudy roznášejí kyslík vyprodukovaný tajgou po celé severní polokouli. Každý nádech, který uděláte, obsahuje molekuly, které ještě nedávno byly součástí fotosyntézy v sibirském smrku nebo kanadské borovici. Za třetí, voda.
Tajga je obrovskou zásobárnou sladké vody. Boreální lesy obsahují přibližně třetinu veškeré povrchové sladké vody na planetě. Třetinu. Nespočet jezer, řek, mokřadů a rašelinišť tvoří vodní systém, který napájí některé z největších řek světa. Ob, Jenisej, Lenu v Rusku, Mackenzie v Kanadě. Tyto řeky zásobují vodou miliony lidí a nesčetné ekosystémy. A za čtvrté, a to je pro nás v Česku obzvláště důležité, tajga ovlivňuje klima Evropy. Jak? Mechanismus je složitý, ale pokusím se ho vysvětlit co nejsrozumitelněji. Tajga funguje jako obrovský regulátor teploty. V létě stromy odpařují vodu, která stoupá do atmosféry a tvoří oblaka. Tato oblaka odrážejí sluneční záření zpět do vesmíru, takzvaný albedo efekt, a zároveň přinášejí srážky. V zimě tmavé jehličnany naopak pohlcují sluneční záření a pomáhají udržovat tepelnou rovnováhu. Ale důležitější než samotná tajga je to, co leží pod ní. Permafrost. Permafrost je trvale zmrzlá půda, která pokrývá obrovské části severní polokoule, odhadem asi 25% veškeré pevniny na severní polokouli. V Sibiři dosahuje tloušťky stovek metrů. A v tomto permafrostu je uloženo něco, co vědci nazývají časovanou bombou. Přibližně 1500 miliard tun organického uhlíku. To je dvojnásobek toho, co je momentálně v celé atmosféře Země. Tento uhlík je tam tisíce, někdy desítky tisíc let. Je zmrzlý, uzamčený, neškodný, dokud zůstává zmrzlý. Ale jakmile permafrost roztaje, a on taje právě teď, v tuto chvíli, začnou mikroorganismy rozkládat organickou hmotu, která byla po tisíciletí zakonzervovaná v ledu. A při tom rozkladu vznikají dva plyny, oxid uhličitý a metan. Metan je v tomto kontextu obzvláště nebezpečný. Metan je skleníkový plyn, který je v horizontu 20 let více než 80krát účinnější v zachycování tepla než oxid uhličitý. 80krát. A tady nastává to, čemu vědci říkají pozitivní zpětná vazba. I když na tom slově pozitivní není absolutně nic pozitivního. Funguje to takto. Oteplování způsobuje tání permafrostu. Tání permafrostu uvolňuje metan a oxid uhličitý. Tyto plyny způsobují další oteplování. Další oteplování způsobuje další tání permafrostu. A tak dál, v kruhu, který se sám posiluje. Je to jako dominový efekt. Jakmile spadne první kostka, ostatní ji následují. A nikdo, doslova nikdo, nedokáže s jistotou říct, kde je bod, za kterým už ten proces nelze zastavit. A teď ta klíčová otázka. Jak se tohle všechno týká Česka? Tajga a permafrost ovlivňují proudění atmosféry nad celou severní polokoulí. Změny teplot v Arktidě a subarktických oblastech mění chování tzv. Tryskového proudění, jet streamu, tedy mohutného vzdušného proudu ve výšce asi 8 až 12 kilometrů, který obíhá kolem severního pólu a rozhodujícím způsobem určuje, jaké počasí máme v Evropě. Když je teplotní rozdíl mezi Arktidou a mírnými šířkami velký, jetstream je silný a relativně přímočarý. Počasí v Evropě je pak předvídatelné. Střídají se tlakové výše a níže v pravidelném rytmu. Deště přicházejí, když mají, a vedra netrvají příliš dlouho. Ale když se Arktida otepluje, a ona se otepluje 2x až 3x rychleji než zbytek planety, teplotní rozdíl se zmenšuje. Jetstream slábne a začíná se vlnit. Vytváří velké meandry, které mohou uvíznout na jednom místě na dny, týdny, někdy i měsíce. A právě tyto uvízlé meandry způsobují extrémní počasí. Vlny veder, kdy Česko sužují teploty nad 35 stupňů po celé týdny. Přívalové deště a záplavy. Sucha, která decimují úrodu. Pozdní mrazy, které ničí ovocné sady. Pamatujete si léto 2018 nebo 2019? Sucho, které zasáhlo střední Evropu tak tvrdě, že v některých oblastech Moravy bylo nejhorší za posledních 500 let? To nebylo náhodné. To byl důsledek změněné dynamiky atmosférického proudění, která přímo souvisí s tím, co se děje v Arktidě a v tajze. Takže ne, tajga není vzdálený problém. Tajga je váš problém. Je to můj problém. Je to problém každého člověka na severní polokouli. A tady bych se zastavil a řekl jednu věc, která je možná můj osobní závěr, ne objektivní fakt. Myslím si, že jedním z největších selhání naší doby je to, že jsme rozdělili planetu na naše problémy a jejich problémy. Les hoří v Sibiři, to je problém Rusů. Amazonie mizí, to je problém Brazilců. Ledovce tají, to je problém Eskimáků. Ale planeta takhle nefunguje. Atmosféra nemá hranice.
Oceánské proudy nemají pasy a uhlík uvolněný z permafrostu v Jakutsku nerespektuje schengenský prostor. Jsme v tom všichni společně. A čím dřív si to přiznáme, tím lépe. Ale zpět k faktům. A k tomu, co se s taigou děje právě teď. Začněme tím nejviditelnějším. Požáry. Taiga hořela vždycky. Požáry jsou přirozenou součástí jejího životního cyklu. Některé druhy stromů, jako borovice nebo modřín, se dokonce vyvinuly v podmínkách pravidelných požárů a získaly díky nim konkurenční výhodu nad druhy, které oheň nesnášejí. Nízkointenzivní povrchové požáry pročišťují podrost, uvolňují živiny zpět do půdy a vytvářejí prostor pro novou generaci stromů. V tomto smyslu je oheň pro taigu tím, čím je pro nás dýchání, nezbytností. Jenže to, co se děje v posledních 2 dekádách, nemá s přirozeným cyklem nic společného. V roce 2021 schořelo v Sibiři více než 17 milionů hektarů lesa. 17 milionů hektarů. To je plocha větší než celé Dánsko. Jeden jediný požár v republice Sacha v Jakutsku sám pohltil 2,5 milionu hektarů. Kouř z těchto požárů se poprvé v zaznamenané historii dostal až k severnímu pólu. Obyvatelé Jakutska, hlavního města regionu, dýchali měsíce kouř z více než 300 současně hořících požárů. A nebylo to jednorázové. V roce 2019 hořelo v Arktidě tak intenzivně, že emise oxidu uhličitého z těchto požárů překonaly emise z let 2010 až 2018 dohromady. Dohromady. 8 let emisí z arktických požárů přebitých jedním jediným létem. Máte tušení, kolik oxidu uhličitého uvolnily sibirské požáry v roce 2021? Více než 505 milionů tun. To je víc, než kolik ročně vyprodukuje průmyslová země střední velikosti. A důvod? Vedro. Rekordní, bezprecedentní, neúprosné vedro. V červnu 2020 zaznamenalo městečko Verchojansk v Jakutsku, místo, které je běžně považováno za jedno z nejchladnějších obydlených míst na planetě, teplotu 38 stupňů Celsia. 38 stupňů. V Arktidě. Na místě, kde zimní teploty běžně klesají pod -60. Tohle není normální. Tohle není přirozená variabilita. Tohle je signál, že se něco zásadně změnilo. A požáry v tajze mají jednu vlastnost, která je odlišuje od požárů v jiných typech lesa. Když hoří tajga, nehoří jen stromy, hoří i půda. Ta tlustá vrstva rašeliny, mechu a nerozložené organické hmoty, o které jsem mluvil dříve, chytne a hoří pomalu, ale vytrvale. Někdy i pod sněhovou pokrývkou, celou zimu, aby na jaře propukla znovu. Říká se jim zombie požáry. Požáry, které přečkají zimu pod zemí a na jaře se vrátí. Když hoří půda, uvolňuje se uhlík, který v ní byl uložen staletí. To je uhlík, který stromy absorbovaly z atmosféry před 100, 200, 500 lety. A teď se vrací zpět. Jednou provždy. Protože i když na spáleném místě jednou vyroste nový les, bude mu trvat staletí, než absorbuje stejné množství uhlíku, které požár uvolnil během několika dnů. A navíc, požáry v tajze uvolňují tzv. Černý uhlík, tedy saze, které se usazují na arktickém ledu a sněhu. Tmavý povrch pohlcuje více slunečního záření než bílý led, což urychluje tání ledovců. Další pozitivní zpětná vazba. Další dominová kostka. Ale požáry nejsou jediný problém. Těžba dřeva. Rusko vlastní přibližně 1/5 veškerých lesů na planetě, odhadem 763 milionů hektarů. A s tímto obrovským bohatstvím zachází, mírně řečeno, nešetrně. Podle některých odhadů přichází Rusko ročně o přibližně 2 miliony hektarů lesa kvůli těžbě. 2 miliony hektarů každý rok. A významná část této těžby je nelegální. V ruském Dálném východě, v oblasti, kde žije ohrožený tygr usurijský, odhadují ekologické organizace, že až polovina veškeré těžby probíhá nelegálně. Polovina. Co to znamená v praxi? Znamená to, že lesy jsou káceny bez jakéhokoliv plánu obnovy, žádné vysazování nových stromů, žádná regulace, žádná odpovědnost. Dřevo se řeže, naloží na kamiony, převeze přes hranici, často do Číny, kde se zpracuje na nábytek a podlahové krytiny, které pak putují do Evropy a Ameriky. Ekologové z organizace Greenpeace to popsali výstižně. Ruský lesní zákon vnímá tajgu jako důl na kulatinu. Ne jako ekosystém, ne jako zdroj kyslíku a regulátor klimatu. Jako důl. Místo, ze kterého se bere, aniž by se cokoliv vracelo.
A tady bych se chtěl zeptat, a myslím to vážně, ne řečnicky. Kolikrát jste v posledním roce slyšeli ve zprávách o sibirských požárech? Kolikrát jste četli článek o nelegální těžbě v Tajze? Kolikrát někdo v českých médiích zmínil, že se hroutí největší les na planetě? Hádám, že odpověď je blízko nule. A to je samo o sobě problém. Protože co nevidíme, to neexistuje. Co neexistuje, to neřešíme. A co neřešíme, to se zhoršuje. Ale pojďme dál, protože příběh tajgy má ještě jednu kapitolu, tu nejznepokojivější. Oteplování. Arktické a subarktické oblasti se oteplují 2x až 3x rychleji než zbytek planety. Rusko jako celek se otepluje přibližně 2,5krát rychleji než globální průměr. A tajga leží přesně v epicentru tohoto oteplování. Co to znamená pro les samotný? Znamená to posun. Celý pás tajgy se pomalu, ale měřitelně posouvá na sever. Tam, kde dřív byla tundra, bezlesá arktická krajina, dnes začínají růst keře a mladé stromy. Tajga kolonizuje tundru. To by na první pohled mohlo vypadat jako dobrá zpráva. Víc stromů, víc fotosyntézy, víc pohlcování uhlíku. Ale není to tak jednoduché. Za prvé, nové stromy rostou pomalu. Trvá desítky let, než mladý smrk dosáhne velikosti, při které má významný vliv na pohlcování uhlíku. Mezitím se na jižním okraji tajgy les ztrácí. Přeměňuje se na step, na suchá travnatá území, která uhlík nepohlcují, ale naopak ho uvolňují. Za druhé, rostoucí stromy v tundře mění albédo, odrazivost povrchu. Tmavé stromy pohlcují víc slunečního záření než bílý sníh tundry. Výsledek? Další oteplování, další zpětná vazba. Za třetí, oteplování přináší nové škůdce. Sibiřský bourec, motýl, jehož housenky dokáží zdevastovat obrovské plochy sibiřské borovice a jedle, se díky vyšším teplotám rozšiřuje do oblastí, kde dřív nikdy nežil. Jeho gradace, masová přemnožení, jsou stále častější a ničivější. Oslabené stromy pak snáze podlehnou požárům. A všechno to dohromady, požáry, těžba, oteplování, škůdci, tání permafrostu, tvoří souhru faktorů, která by mohla tajgu proměnit z obrovského pohlcovače uhlíku v obrovský zdroj uhlíku. Vědci to formulují opatrně, říkají potenciálně a za určitých podmínek, ale směr je jasný. Sibiřská tajga se v letech s extrémními požáry už dnes stává čistým zdrojem skleníkových plynů. Ne pohlcovačem, zdrojem. A to je zlom. To je moment, kdy ochranná vrstva planety přestává chránit a začíná ohrožovat. Satelitní snímky mluví řečí, kterou nelze ignorovat. Porovnejte si záběry stejné oblasti sibirské tajgy s odstupem 20 let a uvidíte věci, které nepotřebují komentář. Tam, kde byla souvislá zelená plocha, jsou dnes hnědé a šedé skvrny, spáleniště, holoseče, erozní rýhy. Tam, kde tekly řeky lemované hustým lesem, jsou dnes obnažené břehy a kalná voda plná sedimentů z nestabilní půdy. A nejde jen o Sibiř. Kanadská tajga čelí podobným problémům. Rozsáhlé požáry v roce 2023 zasáhly bezprecedentní plochu a kouř z nich zhoršoval kvalitu ovzduší v New Yorku, Washingtonu a dalších městech na východním pobřeží Spojených států. Lidé ve městech vzdálených tisíce kilometrů od nejbližšího boreálního lesa si najednou museli nasazovat respirátory, protože tajga hořela. Skandinávská tajga je na tom jinak. Tamní lesy jsou intenzivně spravované, regulované, hospodářsky využívané, ale pod kontrolou. Finsko, kde tajga pokrývá 73% území, je nejlesnatější zemí Evropy a k lesnímu hospodaření přistupuje s disciplínou, která jinde chybí. Ale ani Skandinávie není imunní vůči změnám klimatu. Zvyšující se teploty, nepředvídatelné srážky a nárůst škůdců ohrožují i tyto pečlivě spravované lesy. Zvláštní pozornost si zaslouží jeden fenomén, o kterém se mluví málo, ale který by mohl mít dalekosáhlé důsledky, takzvané termokarstové jevy. Když permafrost taje, led v něm se mění na vodu. Voda odtéká nebo se vsakuje a půda, která byla dosud zmrzlá a pevná, se propadá. Vznikají deprese, jezírka, sesuvy. Stromy, které stály rovně po staletí, se najednou naklánějí. Říká se tomu opilý les, protože stromy vypadají, jako by se potácely. Celá krajina se deformuje, silnice praskají, budovy se bortí, ropovody praská. A z nově vzniklých jezírek probublává metan. Můžete ho doslova vidět jako bubliny stoupající k hladině. Tyhle obrázky nejsou z dystopického filmu. Jsou to reálné záběry z dnešní Sibiře.
A teď si možná říkáte, dobře, to je strašné, ale co s tím můžeme udělat? Co může udělat jeden člověk v Česku s lesem v Sibiři? To je férová otázka a odpověď na ní není jednoduchá. Pravda je, že většina řešení leží na úrovni mezinárodní politiky, geopolitiky a ekonomiky, tedy na úrovních, kam jednotlivec přímo nedosáhne. Rusko, které vlastní největší část tajgy, je v současné geopolitické situaci izolováno od většiny mezinárodních environmentálních iniciativ. Kanada, druhý největší vlastník boreálních lesů, přistupuje k věci zodpovědněji, ale i tam jsou tlaky na další těžbu a rozvoj silné. Ale jedna věc, kterou může udělat každý, je vědět. Vědět, že tajga existuje. Vědět, co pro nás znamená. Vědět, co se s ní děje. Protože bez povědomí není tlak. Bez tlaku není politická vůle. A bez politické vůle se nic nemění. Mimochodem, pokud vás tahle témata zajímají a chcete vidět další díly o místech, která formují budoucnost naší planety, dejte odběr tohoto kanálu, stiskněte zvoneček, ať vám nic neuteče. A sdílejte tohle video. Čím víc lidí o tajze ví, tím líp. Ale vraťme se teď k příběhu, který jsme začali ve druhém bloku. K příběhu vlčice Šedé. Připomenu, Šedá vedla smečku 5 dospělých vlků a 3 mláďat přes výjimečně krutou sibiřskou zimu. Vedla je podél zamrzlé řeky, obcházela nebezpečná místa, hledala kořist v krajině, kde každý den je bojem o přežití. Co se s ní stalo? Biologové ji sledovali celou zimu a následující jaro. A tady je pravda, která není jednoduchá ani pěkná. 2 ze 3 mláďat zimu nepřežila. 1 uhynulo na vyčerpání, nedostatek potravy v kombinaci s extrémním mrazem. 2 zmizelo, pravděpodobně se stalo obětí jiné smečky, která bránila své teritorium. Ale 1 mládě přežilo. Mladá samice, která se držela blízko matky, učila se od ní číst krajinu, následovala ji krok za krokem. A Šedá sama, oslabená, vyhublá, ale živá, dovedla zbylou smečku do jara. Na jaře, když teploty stouply nad nulu a sníh začal tát, Šedá porodila nový vrch, 4 štěňata. Cyklus pokračoval, život šel dál. Ale tady je klíčový detail, který nám tento příběh říká o tajze jako celku. Šedá uspěla, protože znala svou krajinu. Věděla, kde je voda, kde je led, kde je kořist, kde je nebezpečí. Tato znalost se předává z generace na generaci. Matky učí dcery, vůdci učí následovníky. Je to živá paměť, uložená ne v genech, ale v chování. A co se stane, když se krajina změní rychleji, než se tato paměť může přizpůsobit? Co se stane, když řeka, která zamrzala spolehlivě po 1000 let, najednou zamrzá o měsíc později, nebo nezamrzá vůbec? Co se stane, když les, kterým smečka procházela po generace, jednoho léta vyhoří a zmizí? Co se stane, když kořist, na kterou se vlci specializovali, změní migrační vzorce, protože vegetace, na které se živila, už tam neroste? Odpověď je kolaps. Ne okamžitý, ne dramatický, ne takový, jaký byste viděli ve filmu. Pomalý, tichý, postupný kolaps, při kterém se jeden článek řetězce za druhým uvolňuje, až celý řetězec přestane držet. A Šedá, 1 vlčice v jednom lese na jedné planetě, je metaforou pro všechno, co se s tajgou děje. Přežívá, ale na hranici. Přizpůsobuje se, ale tempo změn se zrychluje. Vede svou smečku dál, ale krajina kolem ní se mění rychleji, než jí může porozumět. Tohle je moment, kdy bych se chtěl zastavit a říct něco osobního. Když jsem se do tohoto tématu ponořil, a bylo to skutečně ponoření, ne povrchní procházka, uvědomil jsem si jednu věc. My lidé máme tendenci myslet v kategoriích tady a tam. Tady je náš svět, naše ulice, naše města, naše problémy. Tam je příroda, někde daleko, krásná, exotická, ale v zásadě oddělená od nás. A tajga nás z tohoto pohodlného dělení vytrhává, protože tajga není tam. Tajga je tady. V každém nádechu, v každém dešti, v každém mrazivém ránu i v každém parném létě. Tajga je tichý, neviditelný stroj, který udržuje planetu v rovnováze a který právě teď začíná kolísat. Možná to zní pateticky, možná to zní jako klišé z environmentálního dokumentu, ale zkuste se na to podívat ze strany čísel. 703 miliard tun uhlíku, 1500 miliard tun v permafrostu, 17 milionů čtverečních kilometrů lesa, 3 miliardy ptáků, miliony vlků, losů, rysů, rosomáků, sobolů, tisíce řek, 100 000 jezer a jeden druh, člověk, který to všechno může buď zachránit nebo zničit. Tohle nejsou emoce, tohle jsou fakta.
A fakta mají váhu, i když nejsou fotogenická. Pojďme si shrnout, co víme. Tajga je největší les na planetě. Pokrývá 17% veškeré souše, představuje 30% světových lesů a táhne se přes celou severní polokouli od Skandinávie po Aljašku. Tajga zadržuje více uhlíku než kterýkoliv jiný suchozemský ekosystém. Většinu v půdě a v permafrostu, ne ve stromech samotných. Tajga produkuje obrovské množství kyslíku, reguluje vodní cykly a přímo ovlivňuje klimatické vzorce v celé Evropě, včetně Česka. Tajga je domovem tisíců druhů živočichů a miliard ptáků, kteří jsou na ní existenčně závislí. A tajga je v ohrožení. Požáry nebývalého rozsahu, nelegální těžba, klimatické změny, tání permafrostu, šíření škůdců. To všechno se děje současně, v jednom ohromném ekosystému a vzájemně se to posiluje. Vědci mluví o bodu zlomu, o momentu, kdy se tajga přestanou být pohlcovačem uhlíku a stane se jeho zdrojem. Někteří říkají, že k tomu ještě nedošlo, jiní tvrdí, že v určitých částech Sibiře už k tomu dochází. Pravda je někde mezi a právě ta neurčitost je děsivá. Protože nevíme přesně, kde je hranice, nevíme, kolik požárů je příliš, kolik stupňů oteplení je příliš, kolik hektarů vykáceného lesa je příliš. Víme jen, že se k té hranici blížíme a že tempo se zrychluje. Ale nechci končit bez nadějí, protože to by nebylo fér ani vůči tajze, ani vůči vám. Tajga je odolná. Je odolná víc, než si většina z nás dokáže představit. Ten les přežil ledové doby, přežil požáry, které zužily tisíce let před příchodem člověka, přežil sopečné erupce, které na roky zastínily slunce. Stromy tajgy se vyvinuly v podmínkách, které by většinu jiných organismů zahubily a přizpůsobily se jim s elegancí, která budí úctu. Modřín, ten nejodolnější z jehličnanů tajgy, schazuje na zimu jehličí, jako kdyby byl listnatý strom. Tomu umožňuje přežít teploty, které by jiný jehličnan zabily. A na jaře znovu raší, znovu fotosyntezuje, znovu pohlcuje uhlík z atmosféry. Rok co rok, staletí co staletí. Vlci, rosomáci, rysy, ti všichni přežívají v podmínkách, které by většinu z nás zabily za hodiny. Jejich odolnost je důkazem, že život na této planetě je houževnatější, vynalézavější a tvrdohlavější, než bychom čekali. A jsou i pozitivní signály. Některé studie ukazují, že v částech Sibiře dochází ke zvyšování tzv. Hrubé primární produktivity, tedy schopnosti lesů pohlcovat oxid uhličitý prostřednictvím fotosyntézy. Delší vegetační sezóna, vyšší teploty a větší koncentrace oxidu uhličitého v atmosféře mohou, za určitých podmínek, vést k rychlejšímu růstu stromů. Ale je to závod. Závod mezi schopností tajgy se přizpůsobit a rychlostí, jakou se podmínky mění. A upřímně, zatím to vypadá, že změny vedou. Poslední záběr. Představte si, že stojíte na okraji tajgy. Je pozdní říjen. Modříny právě schodily jehličí a jejich holé koruny vytvářejí jemnou, krajkovou siluetu proti šedému nebi. Vzduch voní pryskyřicí a vlhkou zemí. Někde daleko zavolá vír. Jediný zvuk v tichu, které je tak hluboké, že ho téměř cítíte na kůži. Pod vašima nohama je metrová vrstva mechu a rašeliny. Pod ní zmrzlá půda, která tam je tisíce let. V ní uhlík, metan, pozůstatky rostlin, které rostly v době, kdy naši předkové ještě lovili mamuty. Kolem vás na všechny strany les. Nekonečný, monotónní, neuvěřitelně krásný ve své prostotě. Smrky, borovice, břízy. Stojí tam nehybně, jako by čekali. Jako by věděli něco, co my ještě nevíme. A někde hluboko v tom lese se pohybuje silueta. Vrčice. Šedá. Nebo jiná, jako ona. Jedna z tisíců, které vedou své smečky přes krajinu, která se mění rychleji než kdy v historii. Neví, proč se mění. Neví, co je oxid uhličitý, co je permafrost, co je jetstream. Zná jen svůj les, svou řeku, svou smečku. A jde dál. Krok za krokem. Den za dnem. Zvládne to? To záleží na nás. Ale vraťme se ještě na moment k něčemu, co jsme jen lehce naznačili a co si zaslouží hrubší pohled. K samotné krajině tajgy. K tomu, jak vypadá zevnitř, jak funguje na mikroúrovni, jak se v ní prolínají jednotlivé vrstvy života. Tajga není monokultura. I když z letadla vypadá jako jednolitá zelená plocha, ve skutečnosti je to mozaika, složitý vzorec různých typů lesních porostů, mokřadů, jezer, řek, skalních výchozů a otevřených ploch.
Každý kousek této mozaiky má svůj vlastní charakter, svou vlastní komunitu organismů, svůj vlastní mikroklimat. Na jihu, kde tajga přechází v smíšené lesy mírného pásma, jsou stromy vyšší, hustší, rozmanitější. Najdete tu vedle smrků a borovic i břízy, osiky, vrby. Podrost je bohatý, borůvčí, brusinky, labradorčaj. Kapradiny. Ptáci tu zpívají v létě od rána do večera. Losy se brodí v jezerech a loukách. Medvědi hledají bobule a kořínky. Směrem na sever se les mění. Stromy jsou menší, řidší, zakreslé. Smrky přestávají růst do výšky a místo toho se rozrůstají do šířky, jako by se krčily pod tíhou větru a mrazu. Břízy se mění v zakrslé keříky. Podrost ubývá a nahrazují ho mechy a lišejníky, zejména soby lišejník, který je hlavní potravou sobů a karibu a bez kterého by tyto druhy nemohly existovat. A pak je tu hranice stromů, tree line, místo, kde tajga končí a začíná tundra. Tahle hranice není ostrá čára na mapě, je to přechodová zóna, široká desítky, někdy stovky kilometrů, kde stromy postupně řídnou, zakrňují a nakonec mizí. Poslední stromy na této hranici, většinou modříny nebo břízy, jsou často staré stovky let, ale dorůstají sotva do výšky člověka. Jejich kmeny jsou zkroucené větrem, jejich kořeny se zakusují do permafrostu jako prsty, které se zoufale drží skály na okraji propasti. A právě tato hranice se posouvá, směrem na sever. Každý rok o kousek. Stromy kolonizují tundru, protože je tam tepleji než bývalo. Na první pohled vypadá jako vítězství přírody. Les si bere zpět území, kterému patří. Ale ve skutečnosti je to symptom změny, která nemá v lidské historii obdobu. Tundra, to bílé, zmrzlé království, má jednu klíčovou vlastnost. Je světlá. Sníh a led odrážejí sluneční záření zpět do vesmíru jako obrovské zrcadlo. To pomáhá udržovat planetu chladnou. Když tundru nahradí tmavé jehličnany, odrazivost klesá. Více tepla zůstává na povrchu. Permafrost pod stromy taje rychleji než permafrost pod tundrou. A kruh se uzavírá. Podívejme se teď na vodní systémy tajgy, protože i ty jsou klíčové. Tajga je protkána řekami, které patří k největším na světě. Ob, Ženisej a Léna, 3 sibirské řeky, společně odvádějí do severního ledového oceánu obrovské množství sladké vody. Ženisej sám je 5. největší řekou světa podle průtoku a všechny 3 pramení nebo protékají tajgou. Tyto řeky nejsou jen vodní toky, jsou tepnami ekosystému. V létě přinášejí živiny z hlouby kontinentu k arktickému pobřeží, kde podporují mořský život. V zimě zamrzají a stávají se cestami pro vlky, lišky, soby a historicky i pro lidi. Původní obyvatelé Sibiře, Evenky, Jakuty, Nenci a desítky dalších etnik, po tisíciletí žili v symbioze s tajgou a jejími řekami. Lovili, rybařili, pásli soby, sbírali bobule a kořínky. Znali tajgu tak intimně, jak ji dnes nezná nikdo. A tady je další rozměr, o kterém se mluví málo, kulturní rozměr. Tajga není jen ekosystém, je to domov. Domov milionů lidí, kteří v ní žijí po generace a jejich způsob života je na tajze existenčně závislý. Když hoří tajga, nehoří jen stromy, hoří lovecká území, hoří místa, kde rodiny po staletí sbíraly ořechy z limby, sibirské borovice. Hoří stezky, kterými procházeli předkové, hoří identita. Tohle je rozměr, který čísla nevyjádří. 17 milionů hektarů, to je statistika. Rodina Evenků, která musí opustit své území, protože les kolem ní schořel, to je tragédie. Vraťme se k vědeckým faktům, protože je důležité, abychom pochopili celý rozsah problému. Permafrost, jak jsme si řekli, obsahuje přibližně 1500 miliard tun uhlíku. Ale co přesně je ten uhlík? Jsou to pozůstatky rostlin, zvířat a mikroorganismů, které se hromadily po tisíce let. V arktických a subarktických oblastech je rozklad organické hmoty extrémně pomalý, kvůli nízkým teplotám. Rostliny rostou, odumírají, padají na zem a místo toho, aby se rozložily na jednoduchý oxid uhličitý a vodu, jak se to děje v tropech během několika měsíců, v tajze se vrství jedna na druhou, desetiletí za desetiletím, století za stoletím. A pod určitou hloubkou zmrznou a zůstanou tam, v konzervě věčného ledu. Jeden vědec to přirovnal ke zmrzlým jahodám v mrazničce. Pokud je necháte v mrazničce, vydrží roky. Ale pokud je vytáhnete a necháte na lince, začnou se během hodin rozkládat. A přesně to se děje s organickou hmotou v permafrostu, když teploty stoupnou nad nulu.
Podstatné je, že permafrost nemusí roztát celý, aby způsobil problémy. Stačí, když roztaje svrchní vrstva, takzvaná aktivní vrstva, která na mnoha místech taje a opět mrzne každý rok. Čím tepleji je, tím hlouběji tato aktivní vrstva sahá. A tím více organické hmoty se zpřístupňuje mikroorganismům, které ji rozkládají a přeměňují na skleníkové plyny. Vědecké modely naznačují, že při oteplení o 1,5 až 2 stupně Celsia oproti předindustriální úrovni, a to je cíl Pařížské klimatické dohody, by mohlo roztát přibližně 50% povrchového permafrostu. Při oteplení o 3 až 5 stupňů by to mohlo být až 90%. A jakmile se uhlík z permafrostu uvolní, nelze ho znovu zmrazit. Ne na lidské časové škále. Mluvíme o procesu, který je na staletí, možná tisíciletí, nevratný. Tohle je důvod, proč vědci mluví o permafrostu jako o spící obrovské, sleeping giant, která se probouzí. A probouzí se pomalu, ale nezadržitelně. Zamysleme se teď nad jednou otázkou, která se může zdát filozofická, ale má velmi praktické důsledky. Proč nás víc zajímá Amazonie než tajga? Je to jenom proto, že Amazonie je fotogeničtější? Že má papoušky a jaguáry místo smrků a rosomáků? Nebo je to něco hlubšího? Myslím, že odpověď souvisí s tím, jak lidský mozek zpracovává informace. Reagujeme na příběhy, na obrazy, na emoce. Amazonský deštný prales je plný příběhů. Domorodé kmeny, kteří bojují s těžařskými společnostmi, jaguáři tváří v tvář buldozerům, barevní ptáci nad korunami stromů. Je to drama, které se snadno převypráví v článku, ve filmu, na sociální síti. Tajga tohle drama postrádá. Je tichá, šedá, studená. Její příběhy se odehrávají v časových měřítkách, které lidský mozek špatně uchopuje. Staletí hromadění uhlíku, tisíciletí zamrzlého permafrostu, miliony let evoluce jehličnanů. A její oběti, smrkové lesy, rašeliniště, mechové koberce, nevyvolávají stejnou emocionální odezvu jako orangutan v hořícím pralese. Ale právě proto je důležité o tajze mluvit. Právě proto je důležité překonat tu vizuální předpojatost a podívat se na čísla. Protože čísla jsou jednoznačná. Tajga je pro stabilitu klimatu minimálně stejně důležitá jako Amazonie, v některých ohledech důležitější. A čelí hrozbám, které jsou přinejmenším stejně vážné. Tady bych si dovolil druhý osobní závěr. Myslím, že ochrana přírody by se neměla řídit fotogeničností. Neměla by záviset na tom, jestli se ekosystém dobře vyjímá na instagramovém příspěvku. Měla by se řídit daty, fakty, vědeckými důkazy. A ta data jasně říkají, že tajga potřebuje naši pozornost minimálně stejně jako tropické pralesy. Dovolte mi teď projít některými specifickými oblastmi tajgy, protože tajga není všude stejná a každá její část čelí trochu jiným výzvám. Sibiřská tajga, zdaleka největší souvislý kus, pokrývá přibližně 12 milionů čtverečních kilometrů, větší než Amazonie. Táhne se od Uralu na západě po Tichý oceán na východě přes 11 časových pásem. Většina z ní je prakticky neobydlená. Hustota osídlení v mnoha oblastech centrální a východní Sibiře je pod jedním člověkem na 10 čtverečních kilometrů. Tato obrovská prázdnota je požehnáním i prokletím. Požehnáním, protože znamená, že velké plochy tajgy zůstávají v blízkosti svého přirozeného stavu, netknuté cestami, budovami, zemědělstvím. Prokletím, protože když v takto odlehlé oblasti vypukne požár, většinou není nikdo, kdo by ho hasil. Ruská lesní správa má politiku tzv. Kontrolních zón, oblastí, kde se požáry nehasí, protože náklady na hašení by převýšily hodnotu zachráněného dřeva. Zní to logicky z ekonomického hlediska, ale z ekologického hlediska je to katastrofa, protože požáry v těchto zónách mohou hořet týdny, měsíce a uvolňovat obrovské množství uhlíku bez jakéhokoliv zásahu. V roce 2019 hodinový ekolog Alexej Jarošenko z Greenpeace Rusko popsal situaci výstižně. Léta se říkalo, že požáry jsou normální, že tajga prostě hoří a že není třeba z toho dělat událost. Lidé si na to zvykli, média o tom neinformují a tak většina požárů zůstává bez povšimnutí a bez pomoci. Kanadská tajga, známá jako boreální les, je druhým největším kusem tajgy, pokrývajícím asi 5,6 milionů čtverečních kilometrů. Na rozdíl od Sibiře je kanadský boreální les lépe monitorovaný a spravovaný, ale i tak čelí obrovským výzvám.
Kanada má jednu z nejintenzivnějších dřevařských ekonomik na světě. Její boreální les produkuje miliony kubíků dřeva ročně. A přestože kanadská vláda vyžaduje plány obnovy a reguluje těžbu přísněji než Rusko, ekologové poukazují na to, že tempo těžby často převyšuje schopnost lesa se obnovit. Navíc jsou tu původní obyvatelé, First Nations, kteří žijí v boreálním lese po tisíciletí a jejichž hlasy jsou v debatách o využívání lesa často přehlíženy. Pro ně není boreální les zdrojem surovin, je to domov, kulturní krajina, duchovní prostor. A jejich znalost lesa, předávaná z generace na generaci po tisíce let, je neocenitelným zdrojem informací o tom, jak les funguje a jak s ním zacházet udržitelně. Skandinávská tajga ve Finsku, Švédsku a Norsku je nejintenzivněji spravovaná část boreálního lesa na světě. Finsko, kde tajga pokrývá 3/4 území, přistupuje k lesnímu hospodaření s typickou severskou precizností. Kácení je regulované, obnova je povinná a les je vnímán jako obnovitelný zdroj, ne jako jednorázová surovina. Ale i finská tajga se mění. Teploty ve Skandinávii rostou. Sněhová pokrývka se zkracuje. Hmyzí škůdci, kteří dřív v těchto šířkách nepřežili zimu, se začínají šířit. A lesní ekosystémy, které byly staletí stabilní, začínají vykazovat známky stresu. Položme si ještě jednu otázku, tentokrát opravdu konkrétní, opravdu českou. Existuje tajga v Česku? Odpověď je ne. V klasickém smyslu ne. Česko leží příliš jižně a příliš nízko na to, aby mělo pravou tajgu. Ale, a to je fascinující, máme něco, co se jí blíží. Na vrcholcích Šumavy, Krkonoš a Jeseníků najdete takzvané horské smrčiny. Jehličnaté lesy, které jsou svou strukturou a druhovým složením velmi podobné jižnímu okraji tajgy. Smrky, mechy, rašeliniště, brusnice. To všechno jsou prvky, které byste našli i v jižní tajze Skandinávie nebo severního Ruska. Jsou to jakési ostrůvky tajgy, pozůstatky z dob ledových, kdy se tajga táhla mnohem jižněji než dnes. Tyto horské smrčiny jsou dnes chráněné, právě proto, že jsou vzácné a že představují unikátní ekosystémy na jižní hranici svého rozšíření. Ale i oni čelí změnám klimatu. Smrk stepilý, dominantní strom českých hor, je pod rostoucím tlakem. Sucho, kůrovec, vysoké teploty. To, co se děje s tajgou na celoplanetární úrovni, se ve zmenšeném měřítku odehrává i na našich horách. Takže ano, i když tajga leží tisíce kilometrů od Česka, její osud a osud našich horských lesů jsou propojeny. Stejné mechanismy, stejné hrozby, stejná nejistota. Pojďme se podívat na ještě jeden aspekt tajgy, o kterém se málo kdy mluví. Na její roli v globálním vodním cyklu. Tajga je jedním z největších zdrojů vlhkosti v atmosféře severní polokoule. Stromy, miliardy a miliardy stromů, neustále odpařují vodu ze svých jehlic. Tento proces, nazývaný evapotranspirace, vytváří nad tajgou obrovské množství vodní páry, která stoupá do atmosféry a tvoří oblaka. Tato oblaka pak putují nesena větry na západ, na jih, na východ. Přinášejí srážky do oblastí, které sami o sobě nemají dostatek vlhkosti, a cyklus se opakuje. Déšť padá, stromy ho vstřebávají, znovu ho odpařují, vznikají nová oblaka, nový déšť. Vědci tomuto procesu říkají létající řeky, rivers in the sky. Tajga je zdrojem těchto létajících řek a pokud tajga zmizí nebo se výrazně zmenší, zmizí i tyto řeky. Oblasti, které na nich závisejí, budou suší, zemědělství v nich bude obtížnější, zásobování pitnou vodou problematičtější. To není teorie, to je mechanismus, který funguje právě teď, v tuto chvíli, nad našimi hlavami. A teď konečně, jaká je budoucnost tajgy? Upřímná odpověď zní nevíme. A právě ta nevědomost je znepokojující. Existují scénáře. Optimistické říkají, že tajga se přizpůsobí, posune se na sever, změní své složení, ale přežije jako funkční ekosystém. Stromy budou růst rychleji díky delší vegetační sezóně a vyšší koncentraci oxidu uhličitého. Nové druhy nahradí ty, které nestíhají. Les se zotaví z požárů, jako se zotavoval vždycky. Pesimistické scénáře říkají, že tempo změn je příliš rychlé, že požáry, tání permafrostu a šíření škůdců vytvoří spirálu, ze které se tajga nedostane, že se velké části boreálního lesa přemění na step, na otevřenou krajinu, která neudrží uhlík, neprodukuje kyslík dostatečné množství a neposkytuje domov zvířatům, která v ní žila po tisíce let. Realita bude pravděpodobně někde mezi, ale i ten střední scénář předpokládá obrovské změny.
Změny, které budou mít dopad na miliony lidí, na miliardy zvířat a na klimatický systém celé planety. A tady se vrací ta základní otázka, kterou jsme položili na začátku. Proč na tomhle lese závisí celá planeta? Protože tajga není jen les. Tajga je regulátor. Je to termostat planety. Je to houba, která nasává uhlík. Je to filtr, který čistí vzduch. Je to zásobárna vody. Je to domov nespočtu živých bytostí. A je to jedna z posledních velkých divočin na Zemi. Místo, kde příroda stále funguje v měřítku, které jinde dávno zmizelo. A my, lidé, civilizace, 7 miliard duší na jedné malé planetě, jsme na tom všem závislí, ať chceme nebo ne. Vraťme se naposledy do toho lesa. Je pozdní listopad, sníh právě začal padat. Ticho je absolutní. Ani vítr, ani ptáci, ani praskání větví. Jen sníh, který padá, pomalu, neúnavně, jako by chtěl celý svět zabalit do bílého ticha. Někde v tom tichu se pohybuje stín, vlčice. Vede svou smečku přes novou krajinu. Krajinu, která se pomalu mění pod jejíma tlapama. Řeka zamrzá o 2 týdny později než před 10 lety. Sníh je o něco méně hluboký. Vzduch je o zlomek teplejší. Změny, které jsou příliš malé na to, aby je vlčice vnímala, ale dostatečně velké na to, aby jednoho dne změnily všechno. Vlčice jde dál. Neví o uhlíku, o metanu, o jetstreamu. Neví o Pařížské dohodě, o emisních povolenkách, o geopolitice. Zná jen svůj les. A svůj les chrání tak, jak to vlci dělají po tisíce let. Tím, že v něm žijí. Tím, že jsou jeho součástí. Tím, že udržují rovnováhu, o které ani nevědí, že existuje. A les stojí. Stojí tam, kde stál předtím, než lidé přišli. Stojí tam, kde bude stát, pokud mu to dovolíme, i potom, co odejdeme. Obrovský, tichý, trpělivý. Zelený v létě, bílý v zimě. Plný života, který nevidíme, a plný síly, kterou neceníme. Tajga zatím stojí, ale rovnováha se drží na vlásku. Poslední záběr. Kamera se pomalu vzdaluje. Les pod námi se rozrůstá do nekonečna. Zelená plocha, která přechází v bílou, která přechází v šedou, která přechází v obzor, který splývá s oblohou. Žádná hudba, žádný komentář. Jen les a ticho. Tady byl Martin Půlpán, sledovali jste Nedotčenou zemi. Děkuju, že jste tu byli se mnou až do konce. Pokud vás tohle video oslovilo, dejte mu palec nahoru, sdílejte ho se svými blízkými a především přemýšlejte o něm, protože přemýšlení je první krok ke změně. Uvidíme se u dalšího dílu. Do té doby dívejte se kolem sebe. Svět je krásnější a křehčí, než si myslíme. Martin Půlpán, Nedotčená země. Díky a ahoj.